Doufám, že tak se zdá lidi! Jo, jsou dobrého bogu, tady s hvězdou Meslou. No, Vítalem a Zemánem. Zdá. Je tam nová hvězda v naší show. Jo, jo. On je taky. Není on už. Ušit! Ušit! Jej, dubky na to, no. Páně, strmánka, vole. Do YouTube už slazu auto, vole. Papka, jo, no. A jestli si bude všimnout ten ze školy, vole. Zase. Jako v minulém vlogu, kolem života, vole. To byl strašně blbý vykrak, ale ten... Kámo, mě je vedro zase, vole. Je holka jak klíče. Kokot. A učitel, hej, jo, hej, a učitel zase bude stěžovat, že to je spolost, ne, kámo. Já proč mám to vlastně... Tak ty jsi tak ještě, ale... Ale jdeš hlubu. Třeba, tak od to je nejde slyšet, vole. Ježiš, tak ty já... A já nechci přijít na ten telefon. Hej, Filip je debil. No je. Teda Wolf SP je debil. Píča. Filipe, ukaž tvoje boty, ukaž boty. No, tady. Kamu, na těláku jsem dneska byl, sebral se mi podrážka, vole. Kvalitní z globusu. Ale za to bude kalný softy. Chci udělat reklamu, kámo, tady. Kopni si, pojď, kopni si. A ne to mojí, kámo, ty čuráku! Pojď tam od telefon, ty píčo! Víš, že má puby kvalitní? Jaký telefon, když má telefon v ruce? To zase bude slušný vlog, kámo. A ve se má, nevím ani co má. Já mám Reaper. Já mám Adidas, vole. Co to měleš, vole? Žádný píbuk, vole. Píbuk. A ty se moc neříš, kýkali. Co za pičovinu? Filipe, máš nějaké tři v hlavě. Mě by to bylo ze čurák. Stopni už to. Ne, pojď sebo. Takže, tady máme hnusnou, ne, jako hezkou oktávku celkem. Jak má, jak kdyby se jít do autobusa? No, kdyby nebylo bílé, tak možná jo. Vrazi jsi to skurvený. Bílé, ale ne, bílé na autě, mega hnus. Jo, hej, ne, ale však to, ne, však to vyjíždí takhle, hej, to vyjíždí takhle z výrobní linky, ne, piče. Bílé. Komu to sereš, vole? Co to zmeleš, vole? Ti se někdo šeptá i kamo milostná aférka? Ne. Jo. Včera vyšlo GTA San Andreas. Jo, ale tady píču se na to nech podíval, vole. To u něho vesel zaklepá rozkupovou držku, vole. Přesně. Ne, já jsem kurva, že je Petře, vole. Zase. Stopni už to, vole. Dobré, takže tady Seba teďka jeho příběh, jak si zlomil nohu má. Seba je lobotom. No, tak říkej. No, takže... Co ty to příběh? Jsem prostě jela, ta kolověžka se zlomila, no? No, a hadejte, z jakého obchodu to bylo. No, z Lidlu. Lidl kvalita. A teď mám... Cože? Že to? Kámo, normálně Zeman promluvil po 10 letech mlčení. Kámo, udělej o tom úvahu, kámo. Úvahu, já se dočejný, vole. Teď mám nohu off a kolobežka na půl. O čem to tak kulha, kámo? No, tak jako co mám dělat, vole? A v tom chodníku je džura a rýha, vole. Sanitka přijede. Zavolejte Sebastianovi za sanitku. Ne, nevolejte mu, protože to vyjde asi tak za 3 hodiny ten vlog, co jsme to natočili, vole. No, budu rád, že to jdu doma. A ty co tam... Tak stěžuješ, aby ti ta noha neupadla. No že jo, ne, ty děláš, že kdyby si to měl, vole, to kolo rozjím to napůl, vole. No, skoro. Skoro. To spíš kolobežka je napůl, vole. Hej, Vesa, řekni nějaký příběh další. A jaký, vole? Ne, třeba, jak jsi potkal, nevím, Datla třeba. Malá je Datla. Tak říkal jsi, že potkal jsi Ondru Vlčka, tak vole, jsi potkal ještě jako též slavného youtubera. Ne. Tak. Datla jsem potkal v Likehouseu, Likechajzu, vole. Likechajzu. Šajze. No, až jsi z toho vesel příkok teďka. Mám na to alergii, na ten like. No, a proč se to furt díváš, vole? No, se za to díval. Mě to baví, vole, si to dělám. Hey, Vesa. Ne, ty idiot, ne! Ne, ten těláš, ne! Ne, boty, ne! Už jsem rozbitý. No a nemusíš to jít kopat, ty kokotko, ne! Úplně jsi to koupil, koupíš to kolena, čuraku. Tak jo. Ti to podám, jo? No, jaký trikšo? No dobře, ty to vem, vole. Hej, Zeman, budeš hodný a vezmuš to a ty tam můžu dát ty boty. Dík, já mám kameru, já jsem velký kameraman. Kameru mám? Ne, to jenom otevři, prostě to roztahni. Ne, debil. Bude, vole, no, vole, Seba. Mě netoč, vole. Jsou bolí záda, vole. Mě netoč, no, já jsem viník, ale mě netoč. Viník, vole, tady Vesa viník. Dobré, ty to zavři, vole. Pořádně, ne, drž to, vole, ty můžu utáhnout, kamo. No, drž to. Ježíš, nejvíc, co můžeš, vole. To neumí. Ježíš, John Cena, drž to. Pořádně. No. Děj sám příště, vole. A tak jak asi, když držím tu kameru, ty
kohoutku. Tak to měl někoho dát, ne, vole? A tak dal jsem to Zemanovi. On je můj, on je brácha, kámo. Pojď. Ale mluví jenom jednou za 10 roku. Počkej, já udělám příběh o tom, jak jsem potkal... Koho? Nejmenovaného kuřáka. Seš pěťus. Jménem Wolf SP. Ale byl to... Celý YouTube to může vědět, no. No, tak byl jsem... Můžeš začít. To není moc dobrý příběh. Je, řekni to. Už si za úso na kousnul, jak říká učitelka. No. To tahle vlog asi nepůjde veřejně. Prostě jsem ve škole... Prostě jsem přišel do školy, tam jsem potkal jednoho zkouřeného tlustěcha. Spíče. Jmenoval se Filip Kugler. No a to všechno, vole. A teď bys to si kuři pipí, no. Jo, nějaký čůrák, mý ve škole na lavici napsal Filip Kuři Popo, vole. Jo, já ne, nějaký čůrák, vole. Jo. Nevím, kdo to byl. Cože? Tak to musím být sebe, vole. Já, vole. Myslíš, no? Já se, jde o Tonda. Filip. Počkej, on ti to napsal na tabuli. Ne, na lavici. Jo, na lavici, ale takovej, jakovej, víš jak je ta líšta tam na boku. No. Tak tam to napsal, tak jsem to musel se škrabat, vole. A napsal Filip, bo? Jo, Filip, bo, kurí, ppo, vole. Tak mám asi tušení, kdo to byl. Kdo? A kdo? Kdo? Pojď, řekni to vesle. Nemůžu říct na video. Řekni to, dělej. Nemůžu říct. Dělej. Ne, tak... Na tlak, vole, to dělej. To musí být seba, vole. Já, vole. Seba, ty? Dělej, obhajuj se! Já tam nesedím, vole! Obhajuj se! Dělej to, prosím, teďka potřebuji. Takže to oficiální vesle řekl jako sračky a... Jsem meleš! A vlog není veřejný, vole. Dělám taky sračky. No, vole. Já to asi nemůžu zastříhat, že? No, to jsi kvalitní editor, vole. No. Fak, však jo, vole. Aha, jo. Však ten, já to stříhám přes... Přes MS Editor. Ten, jak se jmenuje? Camtasia, ne? Přes Word, vole. Ne, já to stříhám přes kalkulačku. Ne, já to stříhám přes MS Editor, tak to můžu být stříhnout klidně. No, tak jsou. Neznám, to je Microsoft Editor, vole, video. Aha. On někde z Číny, vole. Komu? Co to je? Já jsem si myslel, že znovu co jde, vole, nebo se to na mě... Jsi se lajkl, ty spíš tebe, než já si myslel, že se mi něco valí kam jaka prostě, vole. No ty se valíš, no. Vypadalo tak, kdyby schytl sračku, vole. Lupe, tak čela na nohu. Co to je, ukaž to. Tomu. To já se by se svést, vole. No dělej, Filip. No ne. On je krásná auto. O, uhni. To je kára. Ani to SPZ-ku nemá. Nemá, no. Nemusíš to je hezký auto. Fuj. To je humus. Hej, to je hezký bará, kamo. Takže teď jsme měli kamo nějaký malý problém, kamo, s místním obyvatelem. No, ne, tak nás prostě začal štěkat jeho pes, on prostě nás kamo začal zvat, ne, prostě někam táhneme, někam. Kamo, co to je za teď, jo? Ještě jak se na nás rozběh, já myslím, že mám v ruce nůž. Chvíli ho pomůdá, mám tři u sebe. Máš to zaplach? Jasná. Pojď vyzrát, když se k tomuhle incidentu. No, tak prostě nějaký kokot na nás vyběhl, protože mu začal štěkat pejsek, vole, malý jak jeho pípí, začal na nás štěkat. No. A najednou začal řvat po nás. No, z jakého důvodu? Nevím, z jakého. Bez vlastně dát tři flášky rumů, vole. No, bez toho. Jo. No jo, to je možná ono. Chci ho zemantovat vozek, kámo. A nebo tvoj, jako jediný slovo. Filip se lékař řekl do píče, nebo co to řekl? No, a, asi jo. Dobře, takže tady bychom to ukončili. Ahoj. Počkej. Dobré, a zdar.